Dobrý den, my jsme z gymnázia Jaroslava Hejrovského, já se jmenuji Soňa Hrdíčková a vyučuji francouzštinu a španělštinu a nyní předávám slovo našim studentům. Dobrý den, já se jmenuji Josef Tomášek a jsem žák kvarty A. Dobrý den, já jsem Vojtěch Zítek a jsem také z kvarty A. Dobrý den, já jsem Anička Stanková a také chodím do kvarty A. Dobrý den, já jsem Anička Suchonová a jsem také žák.